Mičková se svojí trenérkou Zdenou Šinclovou na svoji známku si ještě počkají. Znovu můžeme připomenout jeden z jejich úspěchů, tentokrát z té mezinárodní scény. Právě s míčem dosáhla možná jednoho z opravdu těch největších výsledků, když byla druhá na Grand Prix v Brně v roce 2012. Teď host z Bulharska, Katrin Tasevová, 18letá závodnice z Plovdivu. Která bych řekla, že v tom bulharském duchu vykročila trošku z toho osudné bulharské školy, trošku vybočuje z té řady, je tam sice ta tanečnost pořád vynikající, v té choreografii je to hodně vidět, ale řekla bych, že se přiblížili více tomu trendu, který je teď nastolen ve světové gymnastice a začíná se jí to pomalu vyplácet, je tam vidět přesně ta rychlost, se kterou vlastně teď cvičí všechny světové gymnastky, tak určitě tuto gymnastku uvítáme u většiny.